Ahoj, tak dneska si ukážeme hru Cosmos Pain. Mám tady k recenzi pomocníka Milana, hráč, který nehraje hry. Tak co na to říkáš, jako nezávislý pozorovatel? Ahoj, tady Milan. Můžu se zeptat, o co v této hře jde? No, tak jak vidíš, běháš tady po planetce s takovým roztomilým panáčkem a zachraňuješ své malé kamarády. Proti tobě stojí ten zlý ufon v letajícím talíři a může na tebe střílet i balóny. Vlastně za všechno získáváš body, jo? Odstřelování balónů, chytání svých kamarádů. Můžeš to ovládat horizontálně i vertikálně. Aha, to se mi líbí. Můžu se zeptat, kolik levelů má vlastně na to hra? BTB, ten ufon nevypadá, že by jsem byl jako nějaký zlý. No teďka mě ten ufon zrovna chytil, takže teďka končí ta hra. Jo, teď jsem pozbíral nějaký body a tady právě máme ty levely. Jo, vidíš, že můžeš dokonce i přeskakovat, pokud se ti nějaký level nedaří, tak ho můžeš přeskočit, můžeš se vrátit a vidíš tam popisek, jaký máš úkoly. Tady mám třeba pozbírat v nějakým časovým limitu určitý počet svých kamarádů, ale zrovna se mi to nepovedlo. Takže pokud ti to nejde, můžeš jít přeskočit jiný level, než si zasek levelu. A můžeš se zeptat, kolik stojí tahle dobře vypadající hra? Ano, velice dobře vypadá, je to stylová hra a hlavně ta cena je úplně dobrá, příznivá, klasických 79 centů, eurocentů, což je nějakých 20 korun. Dolar? No, tak pokud jsi v Americe, tak samozřejmě dolar. Milane, takže Milane, těšíme se příště na recenzi Hilferem a Milanem, který nechápe žádný hry. Taky se těším, na viděnou. Čau, čau.